ty pi... Krátká hra na hoďku, premisa je jasná, tak uvidíme, jestli překvapí. Hodnocení jsou vynikající, Tome. Maximální hloubka. Ono se nebude moc mluvit, super. Jo, oni mě jenom vyhodějí, zavřou okno a to je celý. Tadyhle je... Co to je? To je jako, co je před tebou? To je screen toho, na co koukáš, jasný. Takže já, jak mám zavřený to okýnko, tak budu čumět přes tohle. Skvělý. OK, a kde jsem já? Počkej, já jsem na X182, Y116. A 116, takže jsem tady. Takže potřebujeme teďko nahoru a jít tady doprava. Já už jedu. Určitě se budu perfektně orientovat a nebudu žádný problém. Počkej, co je tohle? Co? To je jakoby, to se otáčím? Úžasný, ty vole, co mám do prdele stále z toho rozpoznat? Na co čumím, nebo jestli je tam díra? Teď je na 300. Tak, už bych tam měl být. Za chvíli dáme fotečku prvního místa. 186. OK, čas to vyfotit. To co je? To jsou kosti něčeho. To znamená, že tady něco žilo. Kolik jich je dohromady? Ty vole, tady to prolítnout, to bude hodně těžký. Jakoby chtěl jsem napsat nějaký nejapný žert na tuto hru. Dopí. Ale je to zajímavější než Duna. Tak. Prý horora jsou tady jenom tučňáci klůles. Celá jistě se neobjeví nic dalšího. Ty vole, ale počkej, já mám přijel před sebou tu. Tam narvu. Do hajzlu, se tomu musím vyhnout. Absolutně nic netušící Vojta vůbec netuší, že pravá hrůza této hry je ta, že musí použít mozek, jeho doslova největší slabina. Do pí... Nemá, když dám continue, tak už mám, tak začínám od toho prvního vyfoceného, že... Ty vole, a kdy se ti to jako ukládá? Už to frčím, nic přede mnou nepípá. Tak schválně. Tak ukáž. Ty to samý, do prdele. To je zatím docela easy, tohle to akorát musím udělat a... Megalul obídek v plechovce plavoucí přímo ke mně? Nejsou tady žádný me... Tady nejsou žádný monstra, že ne? Ho! Zase lek. Ty vole, OK. Dobrý, mám 3/4 kyslíku a stihl jsem 2 místa z... to mě poser. Tak. To co je? Ty už tady jsou nějaký zasraný kabely. Musím zase dolů. Počkej, musím takhle, tímhle směrem. Ty vole. Mám teprve 3. Tohle nedopadne dobře, tahle výprava, čet. A Šrame, dík za 60. Počkej, až se gameplay zní na tohle. On je fakt clueless, uka. Tak, teď by to mělo být docela easy. Tyhle ty dva body. Ten třetí bude docela na hovno, protože je úzký jak čurák. Co to bylo? Ty vole, praskla mi trubka. Takhle naviguju ponorku do prdele pana otroka v South Parku. Držím palce, ať ti to jde a neplaveš v tom jako vždycky. Snad se díky té hře nedostaneš na úplné dno. Drž hubu. Oh! Co to bylo? I to je to zmizelo. To nebyla skála, jak mohla zmizet skála? Tak. Dobrý, další podivuhodný symboly. Zatím docela v pohodě, podle mě tady nikdo se mnou není. Tohle to vidím velmi optimisticky zatím, tuhle operaci. 613X. Co bylo? To je kostra. Tohle je čelist, tohle to jsou žebra. Mě se tady definitivně chcípnulo. OK, teď bych to viděl, že to vezme takhle ze šikma nahoru a musím trefit tu díru. To bude ale voser a tady ani nevím, jak to mám jako projet, protože tady jsou prostě domrdaný ty fotky. Proč je něco za mnou? Jak může být něco za mnou? Počkej, já si to vyfotím, jestli to je ten vstup. Jo. Udělej fotku, co je za tebou. Seru na tebe. Já fakt nevím, jak se tam mám dostat. Já reálně nemám tušení, jak tam mám jako, jak tam mám vjet. Dobrý, mám to. Projel jsem skrz. Kurva, já jsem dobrý. Pohoda, vole. Žádná stěna. Jo, to je, když by tady hořelo, to jsem si ani nevšiml, že tady je. Často vyfotit.
co to kurva je? To je nějaká rakev? Jo, budova, to je zaplavený město. Tohle je teda fakt jako velká prozkoumávačka, na to by se ani Denny neodvážil. Ale už máme, koukejte, kolik už toho mám, už mi zbývá jenom jedna, dva, tři, jenom čtyři fotky a mám dohranou hru. Kámo, tohle je nejjednodušší videohra mýho života. Určitě se pak ne... Wow, mě to tady všechno syčí. Já nechci, mami. Co to bylo? Co to bylo? Já si to vyfotím. To nebyl kámen, něco se o mě otřelo. Tohle je nepříjemný, tohle je reálně nepříjemný. Za prvý bude musím používat svůj mozek, za druhý, protože naprosto jako je mi jasný, že tady přijde nějaký vojeb. Potřebuju na 550 a pak vyjedu prudce nahoru. Čet, musím mi věřit, ok, já vím, co dělám. Skoro bych až nepoznal, že toto je hororový žánr, tohle je prostě takový... Wow, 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 wow. Co to bylo? Huh? To byla jenom skála? Čet, ale ty skály mně přijde, že se hejbou. Okay. Výborně, další kosti. Obratel něčí. Dobrý, teďko potřebuju z téhle úrovně úplně doleva dostat se tak na těch 350x, spíš míň, spíš tak 370 a pak vyjet nahoru a doslova tady nemám ten, tu část mapy. Ale podle mě tady je tunel přímo nahoru. To bych nechtěl hrát se sluchátkama, mám výhodu, že musím hrát ty hororovky se sluchátkama. Jeden malý tučňák. Do píči. Teď to švihneme nahoru až na Y650. To si děláš prdel, že jo? To si děláš prdel, že jo? To si děláš prdel, že jo? Hovno, když půjdu doprava, tak to půjde, ne? Nebo doleva. To musí, tam je vstup. To je úzký tunel tohle, no. Takže jsem teďko tu. Asi vezmeme nejdřív tohle, ne? Jestli tady nebude shooter. Vyzval nejdřív tohle, pak zajedu pro tohle, vrátím se a tohle. A nebo alternativně můžu tohle, tohle a pak do té nejužší píči až teď. A až potom. Hoříš? Nehoři. Ho! Au, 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 au! Uhas to! Kamo, kde jsem jako chytnul oheň, ty vole? Že jsem pod vodou? Tak, ukáž. Co to kurva je? To vypadá jak mrtvej pavouk. Och jo, co teď? Asi tu sračku, co je vlevo dole, co? Teda vlevo nahoře, protože nebudu to odkládat. Co je za zvuky? Co radši vyfotím. Kurva, žádná stěna, jsme dobrý. Ty vole, co to je za zvuk? Bratře, já se začínám trošku bát. Ty jsi úplnej p***ůr. Mami, já se bojím. On se to celý kroutí. Já jsem dojel až ke Cthulhu, teď se to odevře to okno a bude tam Cthulhu. Já ti to garantuju. Já to nechci vyfotit. Tak ukáž, co tam je. Do p***. Čas vypadnout. Je dál, je tam secret ending. Co se stalo? Co mě zastavilo? Hodně ti poskočilo X-ko? Ty vole, fakt že jo? What the fuck? Proč jsem na 277? To je tady! Teď jsem ty byl tady! Před chvílí. What the fuck? No, mi se to nelíbí, do prdele, poslední bod, ty vole, tady se stane něco strašného. Já jsem sem nepřišel, abych dostal svobodu, já tady chcípnu. Proč já prostě? Já tady, kámo, já tady mám 5 dní Denisu. A rozhodnu se hrát vypíčenou hororovou hru v jednu ráno. V ten den, kdy ona odjede a já se tady spím sám. Já jsem takovej kokot vymaštěný. Po tomhle streamu se hezky ponoříš do postele. Přestaň používat to slovo. Ten co přede mnou? To mě poser na holý záda. Ok, jedem dál. Hezky v klidu, jedem dál. Kurva, ty zvuky, jebeti. Jdi do hajzlu. Já se asi nedostanu živej. Tady z tu hru bych si zahrál ve VR-ku. Ne, jo, jo. Co to? O kurva, mě sem teče. Ty vole, já to nestínu. To stíhám, to je scripted, aby to bylo napínavý. 295. Ty p***o!
Jdi do prdele. Expedice vyvolala více otázek než odpovědí. Satelitní snímky ukázaly kusy SM-13 rozrouštěný všude pod ní tadyhle z toho příkopu. Jako kdyby to roztrhala nějaká obrovská bestie. Vrak nemůžeme, k vraku se nemůžeme dostat. Žádný fotografie nebyly zachráněny. To bylo dobrý, ty vole, to se mi líbilo.